nemusíme se tady přesvědčovat, že eskalační potenciál války na Ukrajině stále roste. Vyloučit nelze ani ty nejvážnější scénáře. Nechci nic přivolávat, ale kdyby došlo ke střetu mezi Ruskem a aliancí, naší země se to dotkne okamžitě. Jsem rád, že se podařilo domluvit s paní ministryní obrany, že teď nakupujeme nikoli pouze pozorovací, ale i bojové drony Heron pro účely české armády. Naši občané armádě dlouhodobě věří, což je důležité, a je to žádoucí mimo jiné i proto, že díky tomu můžeme snadněji získávat politickou podporu pro další navyšování investic do armády a pro zlepšování podmínek pro vaši práci. Československo mělo významný podíl na vzniku státu Izrael v roce 1948, na což můžeme být dodnes hrdí a jsme hrdí. Naše tehdejší pomoc ustavujícímu se státu, který byl ihned napaden arabskými zeměmi, spočívala na třech pilířích: dodávkách zbraní a munice, výcviku izraelských vojáků československou armádou a občanské peněžní sbírce ve prospěch státu Izrael, která jen tak mimochodem vynesla 30 milionů tehdejších československých korun. Dámy a pánové, nepřipomíná vám to něco? Myslím, že to děláme dobře a já vám za to děkuju.